Ne. To kecal, no. Zase tak špatně jsem na tom, jo, dobře. Počkej, kde ta Kája skákala? Tady to včera skákala. Tamhle až odkud. Tamhle, no. Ona už byla na odsud. Ale já si možná vezmu tu svěčku sebou, abych se na to mohl položit. Mně se tomu se říká židle. Srdečku. Musíme to strategicky připravit. No nějak spouzla, jakože... Nejdřív se usuším, pak si vezmu bundu a nakonec kalhoty. I když nejdřív bych si měl možná sundat ty plachty. No to by si asi... Počkej, jak je studený? Ty on je studený. Ještě není rozličované, jo. Jdeš tričku, blázne. Já si, buď to, si sundej. až půjdu po sem, tak prostě... Ne, pak... to musíš skočit. To ne. No tak to bych si zabil. Já nevím teda, jak bych... Já nevím, někdy je to mě lepší tam vlézt a někdy tam taky skáču. Hej, bacha, hej. To chceme ho vidět zepředu. Ale já do té vody nejdu, abych to... Jak se vysmál sám sobě. Zmnej to triko, blázne. Bude těch větší zima, když ho budete jít. Musím pomalinký. No, ty jsi takhle vrátil okrát jako... Jo, no, to musíš otočit na druhou stranu. Se bojí. Míšo, jo, tě neznám, ty jode. Nebo když tak máme záchranku, Míšo. To už byste mohli pomalu volat. On se chtěl volat včera, taky zavoláme dneska. Nefilmuj takhle, to se pak blbě otáčí. Filmuj takhle, díky. Ty vole. Hezký blinkáš. Wow! Já už se cítím nohy. No právě musíš rychle. Aby si cítil celé tělo. Ale to už krásný. No jo, jen si to říkej. Nezamlouvej to. Jen si to říkej, že je krásný. Takhle blíž. Já budu pouzovat. Takový asistent. Tak jo, pojďte se takhle takový toro. Toro. Držíme. Jo, že proč jsi se vzal ty starý papír takovýhle, protože tady to bude studět. To bude studět, no. To bude studět. Míšo, čekáme. Míšo, upři dál. Sundej si to tričko. Sundej to tričko. Počkejte, a ještě tyjo, než se tam dostanu. A ne, potom už si nebudeš vracet zpátky. Teďka už si skoro si tam byl. Ten hořejšek bude nejhorší. No, jsou v pohodě. Ale žena se nám ještě nevrátila. Připravte se, kdo pro mě budete skákat. Skákat, no to myslím, že ne. Tak já už jsem včera skákala pro Káju, tak to je pravda, no takže dneska bych měla jít ale včera mi připadla teplejší ta huda, to asi bylo to moc. My to s Terkou svouknem, Kája musí dokumentovat. No, já hlavně nechci být na žádném záběru. Proč ne? Protože můj model odpovídá poslední modě. Výstřelek. A teďka je úplně krásné ty nohy. No tak já mám co říkat. No tak Míšo. Nevaž se, odvaž se. Jsem tě mi tady povětí. Takže v sázce byla jedna bábovka, tábor v Knětůkách a 10 hodin masáží na mě. Pokud prohraju, musím Lucce Lejskový dát 2 šunkový pici. Je 2. dubna, lehce už nad 10. hodinou, sluníčko šajnuje, modré nebe tu je. Tým tady mám, takže není co ztratit. V kapsách mobil nemám, klíče jaký ne. Díky bohu. Nějaký pokřik by to chtěl. To je teda pokřik. Já vím, že to zvládnu, ale ty, jak budu vypadat zítra? No, bože, básky. Na ty lyže už pak nepojedu. No, to je jako baka. Ale možná z toho dětského brouzeliště. Ne, už to neotvárej. Tam, já si myslím, že tam by tě to ještě víc podklouzlo. ještě baterky. Ale myslím, že plnou. Jsi v pohodě zatím. No ne, už ne, tak teď se to změnilo, už máš jenom půlku. 20 minut? Teď se jenom půlku. Já jsem, že tam je 20 minut, že tam bylo. 28. No, ale plná je 90. Ti říkám, že se to změnilo. A to bylo, když jsi dělal pouštěl. Pomožej to. Bože, božej to. Michale, to ne. Michale, bola. Můj dvojníku.
Jo, to je sedačka. Filmuješ teďka, Jo. počkej, ujistit, protože už tam jdu. No to ne, jako... Počkej, já se chci na ten červený čudlik tam. Je tam. Tady držíme. Ej, je tam! Jaký červený čudlik. Tam vpravo nahoře je ten kolečko. A co to znamená? Že filmuješ. Že to nejsem pitomá. Já jsem zase. Máš o mě dobré mínění. Takový, tyjo, pak tady skočím do toho ručníku a bude. No, hurá, jsme... Jo. Bacha, už to začalo. Přesně vedle. Paráda, jo. No vidíš, co? Ty vyhrál jsem to!